Bím, čau ty. Ne, ale fakt, to je jogurt a čau. Toto je naše první video na náš nový kanál The Yoyers na YouTube a dneska je to teda unboxing na moje nový Jojo Nest s 100 stringama a tak teda toto je balíček, tak vypadá nějak zhruba. Tak mám Jojo, mám nějaké nápisy, tak já se teda posadím, jak si... Tak, počkat, tak to vidíte, že jo. Tak. První to je teda faktura o tom, nebo já nevím, prostě faktura myslím o dodání a tak. To nás nezajímá teďka. Potom tu máme jednu nálepku, I love slušný. Nevím. Tak, dále tu máme slušný, nevím. Tak, nápis. Další slušný. Tak, tu máme tušku. Slušný Jojo Shop. Tak, ještě viděj. Potom tu mám 100 stringů. Tak, to vypadá jak vlasy. Vypadá jako hej, juhu. Ale ne. Máte navázaný už smyčku ty vodu. Ty jo. Máte navázaný smyčky jako žloupa. Uhu. Ne. Tak, to máme na jojování. Budu si nejspíš objednávat ještě nějaký stringy. Možná. A ještě možná toto na 5áčko. A teď tu máme samotný jojo. No ne samotný, krabičku s jojem. Je to první jojo od slušného netu. Je to Nest a je to vyrobený podle Petra Kafky. Je to freehandový jojo, potom je to na 3áčko a potom je to na normál. A made in Czech Republic. Tak teda, no, všechno tu máme, tak, krabice už je prázdná. Tak, já se vezmu. Tak a teďka, tady máme 100 stringů, taký hovínko. Potom tady máme teda fakturu, tušku, slušný Jojo Shop. Potom tu máme 2 nálepky, slušný. Potom tu máme nálepku I love slušný. Ok, a teďka tu máme toto. Samotný jojo, takže voilà. Nezavírej se mi. Tak. Teďka už tady máme samotný jojo. Je to plnokovový jojo. Je to Nest, je to pro pokročilý už. Jako ještě nejsem pokročilý až tak moc, ale tak. Jak můžete vidět, tak ona se to takhle, takže takhle to můžeme snadno vyndat. Na joju už je navázaný provázek, má ložisko velikosti C, výborně se s ním dává trapézka a takový triky, takže fakt výborný. Potom krabička vypadá jako, že to je koupe. OK, a no tak vypadá docela, jakože je docela lehký, tak jakože tak můžeme zavřít. Já se asi ještě na chvíli později vyzkouším jojo a můžeme ukončit. Jak jsem říkal, hodně dobře se s ním dává trapézka. Díky ložisku velikosti C a jeho přizpůsobilosti. Jojo je docela tichý a nějak moc vám nezlobí v těch rukách. Tak jako setriš.
proč já teďka hážu úplně jak největší blbec. OK. Takže to by byl unboxing na Jojo Nest a 100 stringů k tomu a je to teda naše první video na náš nový kanál. Doufám, že kluci budou dělat taky unboxingy na své joja, teda co mají a počkejte se asi tak vezmu. No tak, to by bylo všechno k tomuhle, užívejte prázdnin a jak říkám, jojujte.